Dobrý den. Tak, vítejte u jednoho, řekněme, technického alertového videa, to znamená video, které vás upozorní na možné problémy, které se můžete u svého Ečka potkat, obzvláště u těch dříve prodaných. Jde o to, že dochází v některých případech, podotýkám, že tohle je Ečko, který bylo vyrobený 73. vůbec, lítám s tím já, mám tady všechny ty nebezpečné věci a nikdy jsem na nich nedělal tu úpravu a problém se mně nevyskytnul, ale stává se, že se nám ty problémy vyskytují, uživatelé hlásí, takže se teď podíváme, jakým způsobem v domácích podmínkách jednoduše ten problém vyřešit tak, aby se předešlo jeho projevům v budoucnu. Jde o to, že když se dělali první tyhle Ečka, tak se používaly tady tyto propojovací káblíky mezi těmi dvěmi deskami. Jsou desky, které drží potenciometry, tak se dělaly poměrně tlusté. Vidíte, jak je ten káblík tlustý, takový opravdu hodně tlustý a oproti těm z poslední doby, jo, rozdíl je markantní. Jo. Tak nevím, na co zaostřit, ale tak rozdíl je vidět poměrně velký. Tak, no a o čem to je? Je to o tom, že když v podstatě používám tu páku jako takovou, tak už teď vidím, že mě v podstatě ty káblíky, jak jsou tvrdý, tak mě tahají tady za ten konektor, tady za tenhle mě tahají taky trochu a ten konektor potom takhle jednoduše žije. A ono to není dobře. Ten konektor, takhle se to pohybuje v tom konektoru a nastává situace, kdy ten konektor má mikrovýpadky, protože přestává fungovat a vlastně dochází k tomu, že ten analog digital konvertor vlastně nějakým způsobem driftuje na nějakou stranu, když při tom mikrovýpadku. Takže hodně lidí to třeba u plynové mechaniky cítí tak, že vlastně jim to skáče třeba směrovka vlastně lehce kolem středu místo toho, aby držela. No a jakým způsobem tomuhle předejít. Jo? Jedna věc je samozřejmě vyměnit tyhle káblíky za měkčí. Jednám s Firsky, aby mě poskytly ty poslední káblíky v nějakém větším množství, ale hlavně důležité je vlastně v této první fázi zabránit, aby se nadále s těmi konektory nepohybovalo a aby vlastně nemohlo dojít k tomu, že se tady vlastně ty mikrovýpadky budou nadále zhoršovat. Tak, v podstatě si můžu mechaniku, nebo nejlépe je si mechaniku vyndat, to znamená 1, 2, 3, 4 šrouby ven, tady je 3 pin a tady máme 4 pin od mechaniky a vyndám si tady ten základní konektor a tím v podstatě vyndám celou mechaniku ven. Já jsem si vzal jsem si jednu, tam to dám pryč, tak, vzal jsem si jednu tu mechaniku, u těch novějších už tady třeba je tahle strana okonektorovaná, u těch starších to tam bylo napevno napájeno, ta strana mě moc nezajímá, protože ta se nekroutí. Tak, a teď Firsky po intervencích ze všech stran v podstatě tady začal lepit ty konektory tavným lepidlem. To jsme se o tom bavili s továrnou a to docela dobře drží, tady to tavný, ale je to nedostatečné řešení, že sice tady ano, ten konektor už se vlastně jakoby nehýbe v tom, ale podívejte se, on se potom hýbe celý ten konektor vůči té PCB desce. A to je druhá věc, která je z mého pohledu neakceptovatelná, takže jsem to nahlásil na Firsky a moje řešení je takovéto, že celé tohle rozebereme, ten konektor, tady ten káblík vyndáme, ten konektor vůči té základní desce, tady vůči té desce, přilepíme epoxidovým lepidlem, protože ten nepotřebujeme rozebírat. A až nám ten epoxidová jakoby fixace, tady to lepení a tady taky zaschne, tak pak tam vložíme zpátky konektor a zakápneme to tavným.
aby jsme došli k tomu, že vlastně budeme mít rozebíratelný ten spoj s tím káblíkem, ale budeme mít fixovaný epoxidem tady ten konektor. Takže se do toho pustíme a mrkneme. Tak, tady tohle se nám podařilo odloupnout. Tak, jsem si tady rozmíchal 5minutové epoxidové lepidlo dvousložkové a můžeme se pustit do lepení. Schválně lepím tady ten konektor. Hezky k desce tady přes tu část, která je drsná. Musím samozřejmě dávat pozor, aby mi to nezateklo dovnitř, do toho konektoru, abych si ho nezalepil úplně. Ale je docela šikovně uzavřen, takže se dá předpokládat, že to problém nebude. Trochu zapomínám, že se potřebujete dívat, tak to tady neukazuju hezky do natáčení, ale tak je to dobrý. Tak. Ze všech stran. Pokud mě zbylo lepidlo, můžu samozřejmě pojistit i ty druhý, i když ty se vlastně mechanicky vůbec nenamáhají. Ale proč ne? Už to tuhne. Takže už je to taková horší práce s tím. Tak. Dobré. Tak a necháme to uschnout. Tak. Po nějaké hodince, protože to je epoxid, který by po hodince měl být už skoro tvrdý, tak se vracím k lepení. Tady to krásně drží. Máme zalepeno velmi poctivě. Tak. No a naházíme si drátky. Napojíme si drátky, jak mají být. Hezky. A teď je můžeme pomocí tahné pistole pojistit konektor. Tady to můžeme udělat taky pro klid v duši, když už to mám vytažený. A hezky to rozvedu takhle do těch káblíků. Jedna strana, no a tady je potřeba se podívat, že ten výřez, tady tento výřez, který tady máme, není úplně zcela symetrický vůči tomu konektoru, takže si na to musím dát pozor. A tady si to pojistím hezky z téhle strany. Po případě můžu i ze spoda. Tak a vyzkouším si, že mě to nevadí. No a teď mám v podstatě tu úpravu hotovou. Nechám si to lepidlo stvrdnout a můžu to zpátky namontovat do rádia. Takže to je vše. Je to úprava pro předejítí problémů, které můžou nastat. Výhodou je, že vždycky pomocí toho tamného lepidla jsou opět ty konektory demontovatelné, takže hlavně je to vlastně rozdílný proti Farsky, že
lepíme tím epoxidem ty konektory k té základní desce, takže předcházíme i tomu, kdyby ten konektor opravdu hodně se kýval oproti ten základní desce, tak nemůže dojít k utržení těch propájených pinů a vlastně máme klid s tím a teď momentálně, jak je škaredý počasí, tak je to ideální doba pro provedení tohoto zásahu, téhle bezpečnostní opravy. Takže děkuji za pozornost a příště se u nějakého videa na viděnou.